František Pechala v prvním kole kvalifikace na turnaj v Opavě vypadl s Kránem Jakubem Novákem po setech 6-7 v tiebreaku 6-8 a 3-6. Franto, tak jak byste zhodnotil to utkání? Tak Kubu jsem znal, víme, jak hraje, trénujeme spolu v Prostějově. Teď jsem viděl, co tím mám očekávat, že bude dobře servírovat. A nevím, no, tam jsem měl jsem 40 bojů, no, v prvním setu, dva jsem si udělal z toho 5-4 a na returnu 40-15. A pak v tiebreak jsem nezačal dobře. 1-4, otočil jsem na 5-4, na 6-4 až a zase no, utěkáme to. Nemohlo hrát trochu spíš nevýhodu, že se znáte, že vlastně víte, co se máte očekávat? Ne, to si nemyslím, to asi ne. Já jsem byl docela rád, jako hru s někým, takže jsem se ani mohl připravit nějakou taktiku, no, jakoby musím se asi jakoby připravit na to, na co, co se může dít. Ne? Když se teď vrátíme vlastně k tomu zápasu, tak první set 6-7, tak co tam bylo zase toho klíčové, ty nevyužité setboly? No, tak to je jasné, nevyužité setboly, to bylo celé. A kdybyste mohl nějak ty nevyužité setboly popsat, kdybyste začal třeba těma prvníma před tím tiebreakem? Tak to Kuba tam jednou dobře zaservíroval, ale i tak to byl jako hratelný return, to trefil rámem. A druhý set byl docela dlouhá výměna a já jsem to opět kiksem úplněn. Takže můžeme říct trochu smůly nebo nekoncentrovanost? No já nevím, jestli smůla, to je prostě podcenění nebo prostě jsem tomu nedal všechno, co jsem měl. Tak nějaké ponaučení do příště z toho asi byly nějaké zkušenosti? No, poučím se. V tom tiebreaku zase ty setboly, kdybyste mohl nějak popsat? Tiebreak mi hned utek, 1-4. Jsem byl na tom docela špatně psychicky. Kuba tam udělal pár laciných chyb, takže ne 4-4. Servis 4 a nevím, no, to prostě úplně, jsem si asi myslel, že už se to dohraje samo a nedohrál. Z toho stavu 1-4 na 6-4, tak asi tam jste byl pak asi hodně psychicky nahoře, věřil jste si? Už jsem si myslel, že ten set jako mám hotovej, no, už jsem počítal s tím, že už to je v kapse. Takže zase ta nekoncentrovanost? No, koncentroval jsem se, ale už jsem se v hlavě trošku uspokojil s tím, že jsem to otočil a říkal jsem si, že prostě jeden z těch dvou setů prostě využiju. Pak vlastně druhý set, tak jaký jste do toho druhého setu měl vstup? Začal se reírovat, já jsem se v dobu dotahoval. No, hned zase to začátek mi rychle utekl. No, bylo to hrozně rychlý ten druhý set, to bylo už víceméně úplně asi. V tom druhém setu jste si věřil, nebo už jste byl hodně psychicky dole? Podal jsem si dvakrát servis, pak jsem si podržel na 3-5 a udělal si náskok 40-0 na svém servisu Kuba a já jsem třikrát dobře zaeternoval, když jsem odvrátil 3 matchbody, tak jsem si říkal, že ten game, kdybych zlomil, tak si myslím, že ten druhý set můžu dovést do vítězného konce, ale nepovedlo se mi to. I přesto, že se s Kubou dobře znáte, tak překvapilo vás dneska něčím? Ne, to, co jsem od něj čekal, tak docela dobře returnoval v mezihře. Nevím, bylo to víceméně tak, jak jsem to očekával. No. To byl díky mým chybám, to bylo prostě tak, jak to dopadlo. Franto, jste se letos dostal dvakrát do hlavní soutěže, ale ani jednou k vám nebyl los moc příznivý. V obou případech se dostal hráče první tři stovky, poprvé Václava Šafránka a podruhé Zlamíra Ignatíka, tak jak na ty zápasy vzpomínáte? Tak je to hromná zkušenost. Prostě tam se ode mě čeká vítězství, že? Takže můžu jakoby jedině. Každý game, co vyhraju, tak je pro mě plus a rovný. A zápasy to nebyly zase tak špatný. Nějaké zkušenosti z těch zápasů si určitě berete? Jo, tak to je úplně jiný tenis, dospělý tenis, to je úplně co jiné než norský. Tady ty kurty byly o poznání pomalejší než v Jablonci, tak vyhovovalo vám to? No, teď jak se docela měnily rychle ty povrchy, tak je to docela obtížný, ale nevadil mi ten povrch v zásadě. Nemám se na co stěžovat. Budete se tady představit i ve čtyřře? Ne, jdu domů. Děkuji za rozhovor a hodně štěstí. Taky děkuji.